Hallo. Interim. My name is... En wat vítám tam dalšího videa, ještě tady jsme ve škole, ale jako... My name is Čeněk and this is D-Blo. To je Čeněk z D-Blo, vole. So, my udělal prank, jak amazing. No fake, no. And let's go, come on. Děláme prank, ale... Děláme prank. Prank? Jo, tady si cítím. To je prank jak svině. Někoho prank? Ne, na někoho. Hej, Lily. Čau, Lily. To je tvůj? A to, to je tvůj. A to jak se ten laser dostal z našeho pokoje až sem? Já mě na klíčí, aby by ho vzal. Ne, jak jsi to půjčila. Yes. No fake, it's prank. No, yeah. Dobře, tak se bavte hezky, čau. Není dělá prank. Jdem kam, očkej, jdem, pojď. A nechoj, Adi, já všechno zařídím. Ty to pak točíš, no. Ty Magora. Mě to zavřu v pohodě. Jdem dál, pojď. A co, jak vyděláte? Nevím, nikam jdem. Jdem, počkej. Já to otočím, kam hodí. Kopie, kde kopie? Jsi blbec. A znovu kopně. Já se mi vrátím. Jde, pojď. To je vysvětlo. Ona už to... Fakt. Je otoč to, kámo, to nejde otočit. Jsi to fake, čo? Do křichtu. Aha. To nejde otočit. Můžu to telefon.